Nové termovizní kamery, speciální filtry nebo spektrometry. To všechno jsou nejmodernější technické pomůcky usnadňující práci moravskoslezským profesionálním hasičům. Ti nyní budou moci jejich stavy doplnit a obměnit díky téměř 6milionovému příspěvku z krajské pokladny. Je to velmi jednoduché, podívejme se okolo sebe, co se děje. Máme tady povodně, máme tady větry, samozřejmě spousta dopravních nehod a dneska ti hasiči opravdu vykonávají veškerou činnost, která nám zachraňuje lidské životy a já se domnívám, že když nebudou mít profesionální techniku, a to je jedno, jestli hovoříme o profesionálních hasičích nebo dobrovolných hasičích, tak ten lidský život může být potom zmařen, protože přijdou třeba později, nebo nebude právě ten přístroj pro to, s čím on pracuje, ten daný hasič. Z výsledky práce i s neustálou pohotovostí příslušníků záchranného hasičského sboru Moravskoslezského kraje mají opakovaně dobré zkušenosti nejen v sousedních krajích, Zlínském a Olomouckém, ale dokonce i za hranicemi České republiky. Jsem velmi rád, že jsme podpořili vlastně jak profesionální hasiče, kteří dostanou od nás vybavení v hodnotě 6 milionů korun pro to, aby třeba mohli vyhledávat výbušniny, protože to je zásadní i nejenom v České republice, ale také v zahraničí. Cisternové stříkačky, požární auta nebo opravy a dostavby nových hasičáren. To spotřebuje dalších 29 milionů korun z rozpočtu Moravskoslezského kraje. A tyto prostředky vděčně přijmou dobrovolní hasiči z 24 jednotek rozmístěných po celém regionu. Co se týká stříkaček hasičských vozidel, když se podíváme na okrajové části našeho regionu, tak je pravda, že vlastně dobrovolní hasiči, kteří vyjíždí, tak mnohdy mají za starou techniku. A tam jsem velmi rád, že jsme podpořili částkou 29 milionů korun právě nákup nových cisteren, protože právě v těch odlehlých lokalitách je také potřeba rychle zasahovat. Hornické slavnosti pořádá společnost OKD nejen pro své zaměstnance, jako dík za jejich práci, ale i pro nejširší veřejnost. Začínají vždycky stejně, pietou za horníky, kteří svému povolání obětovali život. Za těch zhruba 200 let, co probíhá těžba černého uhlí v regionu, to jsou stovky havířů, ale i otců, synů a manželů. A my stejně tak, jako naši předci před těmi 200 lety, stejně prožíváme ztrátu každého z nich a stejně soucítíme s rodinou, s blízkými, s přáteli, pro které je to obrovský šok a museli se s ním nějak vyrovnat. K památníku obětí důlních neštěstí položili věnce a květiny představitelé těžební společnosti spolu se zástupci kraje i města. Poté proběhne modlitba pana faráře Martina Pastrňáka a pak se společně odebereme na náměstí, respektive ke kostelu povýšení svatého Petra a tam proběhne mše za všechny padlé horníky, za těch zhruba 800 životů, které stálo hornictví v těch 200 letech, kdy probíhá těžba černého uhlí v tomto regionu. Já si myslím, že hornictví patří do Moravskoslezského kraje a je součástí Moravskoslezského kraje. Uctění památky horníků je nedělnou součástí našeho vlastně příběhu, který v Moravskoslezský kraj píše. Každý horník měl rodinu, měl přátelé, měl své sny a je důležité si tohle připomenout. Jak těžba uhlí a tragédie v dolech poznamenaly život zdejších obyvatel, o tom podala v románu Šikmý kostel působivé svědectví spisovatelka Karin Lednická. Havířina byla a je nejnebezpečnější profese, kdy člověk jde do práce a vlastně neví, jestli se z ní vrátí domů. A dnes jsme se tady sešli k uctění památky těch, kteří se domů nevrátili, takže pro mě je to vždycky velmi emotivní okamžik a nikdy to nevybledává tady tenhle ten pocit. Ostravský maraton slaví letos vlastně sté výročí. Už v roce 1923 totiž vyběhlo 17 borců z Opavy do Ostravy. Trať tehdy měřila pouze 31 kilometrů. Dnešní potomci těchto průkopníků si mohou vybrat z 10-kilometrového běhu, půlmaratonu nebo urazit opravdu celou trasu legendárního maratonského běhu. A je jich asi stonásobně více než tenkrát před 100 lety. Je to velmi významná událost, nehledě na to, že
Tento tradiční maraton se poprvé běží v tomto krásném prostředí nového kampusu. Jsem moc rád, že náš obvod podporuje tady tu akci. Já už jsem tady po několikáté, po druhé už budu startovat, takže za chvíli odstartuju závod štafet a moc se na to těším. A odpoledne potom předám ceny těm nejlepším. Takže jsem moc rád, jsem nadšen, že jsem byl znovu osloven a jak říkám, náš obvod tu akci velmi podporuje. Jsme tým dětské neurologie Fakultní nemocnice Ostrava a těšíme se strašně moc. Někoho už máme na tom startu a jinak jsme tým z lékařů a sestříček. Na ten závod jsem se teda těšil, protože běžíme za úřad, ať víme, že tahneme všichni za jeden pro vás. Naběháno máme snad všichni. Závodím za SK Přerov a přijel jsem sem spíš otestovat, protože za 3 týdny poběžím maraton v Košici, takže teď je to spíš takový ten test na ten půlmaraton, jak na tom jsou a uvidím, jak to dopadne. No. Dnešního závodu ostravského City maratonu se účastní celkem 3 štafety, složené ze zaměstnanců našeho úřadu. Jinak dnešní den je teda výjimečný v tom, že se tady pořádá běh pro nadační fond Kulíšek, takže je tady i dobročinný běh. Samozřejmě nechybí ani dětské běhy a potom samozřejmě to hlavní je potom maraton a půlmaraton, který se dnes poběží. Samozřejmě náš obvod nasazuje velmi kvalitní štafety a myslím si, že opět a zase budou bojovat o přední místa. Benjamín je příspěvkovou organizací Moravskoslezského kraje. V několika pobytových zařízeních pečuje asi o 70 lidí s těžkým mentálním postižením a kombinovanými vadami. Jedno z nich je i v Petřvaldu. Spolupráce s městem Petřvald je vynikající. Obzvlášť teď, když navštěvujeme i středisko volného času domek, musím říct, že to nám v podstatě umožnilo různé akce, s kterými jsme vůbec před časem nepočítali, ale tím, že máme možnost zhruba jednou týdně tady realizovat své záměry, tak se dostáváme do povědomí občanů města Petřvald a ti vlastně vnímají i lidi s postižením úplně jiným způsobem než před časem. A jaký program, tedy středisko volného času domek, klientům Benjamínu i obyvatelům města nabízí? Například je to muzikoterapie nebo setkání s útulkem pro pejsky nebo různé jiné kreativní činnosti, ať už malování na kamínky nebo promítání filmu. Jsou to opravdu různorodé činnosti, které jsou zajímavé nejen pro naše klienty, ale třeba i pro místní občany. Působení Benjamínu ve středisku volného času je přínosné pro obě strany, míní starosta Petřvaldu. Jednak ti zdravotně postižení se dostanou do jiného prostředí, než jsou každý den a zase my, jako, co máme to štěstí v uvozovkách a jsme zdraví, nemáme žádné takové nějaké zdravotní problémy, tak si asi uvědomujeme, že i tihle lidé jsou součástí této společnosti. Mě vždycky osobně to hodně obohacuje. Zázemí pro společné aktivity s handicapovanými spoluobčany tak bude město poskytovat i v budoucnu. Určitě. Vlastně v loni se to rozběhlo, myslím, že jsou obě strany spokojeny, takže neradi bychom nějak ustrnuli na nějakém bodě a chceme se posunout v této spolupráci určitě dál. Autoři vítězných prací ze soutěže Kanárek v dole byli oceněni 8. září na radnici centrálního ostravského obvodu. Tam jsou také jejich obrázky vystaveny. Pro děti to téma je atraktivní. Je tam nějaké křehké zvíře, je tam nějaké nebezpečí, je tam nějaký důl a je vidět, že je to zaujalo, protože ta díla, která poslali do soutěže, jsou fantastická, opravdu úžasná, kreativní a zajímavá. Takže jsme měli velký problém vůbec vybrat něco, protože polovina těch věcí byla úplně skvělých. První cenu si odnesla Karolína Kovačíková za obrázek nazvaný Dole v dole. Jsem trochu nadšená, trochu jsem se bála i být tady jakoby před všemi lidmi, ale mám skvělý pocit. Celá odborná porota, kterou jsem se i já zúčastnil, byla úplně pav z toho, že ty děti namalovali nádherné věci a bylo velmi těžké něco vybrat, ale vybrali jsme a byli jsme z toho nadšení a i já potom jsem ještě navíc věnoval cenu starosty a taková třešnička na tom dortu bylo, že i úředníci a zaměstnanci našeho úřadu se chodili dívat a vyhodnotili taky sami nejkrásnější dílo, takže všechno se spojilo úplně parádně.
jsem běžný spisovatel, co stále píše první knihu. Současně městský obvod otevřel ještě druhou venkovní putovní výstavu nazvanou Po stopách hornictví v Moravské Ostravě a Přívozu. Lidé na ní mohou porovnat, jak vypadala konkrétní místa v minulosti a jaká jsou dnes. Vedle archivních fotek jsou tu i snímky současné. Jejich autorem je Ondřej Durčak. Právě to, co je pro Ostravu unikátní v tomhle ohledu a v tomto tématu a konkrétně teda pro to území dnešní Moravské Ostravy a Přívozu, je právě to úzké spojení těch průmyslových monumentů, těch důlních závodů, tehdejší i dělnických kolonií právě s tou běžnou zástavbou, bychom řekli, s tím normálním fungováním, s tím urbanismem toho města. Máme 30 let od doby, kdy se přestalo fárat a těžit na našem území, takže je dobré si to znovu připomínat a ta historie, která tady je, a Ostrava vlastně vznikla na základě svého uhelného bohatství, takže je nutné to dneska generaci připomínat, jak to tady všechno bylo. A já rád jsem se velmi podíval, protože žiju v Ostravě celý svůj život, takže velmi rád jsem se podíval na tu historii. U radnice bude výstava do 17. září. Na druhou polovinu měsíce se přemístí na náměstí Svatopluka Čecha. Zahajovacím koncertem v katedrále Božského spasitele v Ostravě vstoupil svatováclavský hudební festival do 20. ročníku. Jaký bude? No tak doufáme, že úspěšný, že program, který jsme připravili a snažili jsme se v něm vlastně i retrospektivně ohlédnout za těmi uplynulými ročníky a jako dramaturg jsem se snažil ty zásadní momenty a projekty takové ty netradiční přivést i letos, když slavíme těch 20 let, tak pevně věřím, že bude natolik lákavý, že kostely budou plné tak jako v minulých letech a že posluchači budou chodit spokojení z našich koncertů, protože právě pro ně tyto krásné projekty připravujeme. Mezi festivalová best-of patří Brahmsovo německé rekviem, které přehlídku 5. září zahájilo. Stejně jako před 6 lety jej Ostravané slyšeli v podání Filharmonie Brno a Brněnského filharmonického sboru. Jako každý rok se na tento festival velmi těším. Brahmsovo německé oratorium je úžasná skladba a do kostela se krásně hodí a toto katedrále krásně vynikne. Vedení řídil německý dirigent Roland Klutik. Sóla zpívali ostravská rodačka Marie Smolka a Rakušan Markus Buter. Z bohaté festivalové nabídky alespoň pár dalších typů, třeba na Teranova kolektiv. Jak jsem řekl, přivážíme i ansámbly, které jsme už u nás na festivalu měli. Letos přijede 30členný orchestr, který se specializuje na dobový provoz staré hudby, to znamená, že hrajou na kopie historických nástrojů, kdy jejich umělecký šéf a dirigent Vlad Wevenberg bude zároveň hrát i nádherný Mozartův klarinetový koncert právě na původní kopii klasicistního basetového klarinetu. Bude to unikátní provedení. Tento koncert zazní v Pustkovci v kostele svatého Cyrila a Metoděje. No a hnedka o den později 15. to si myslím, že pro mě to bude jeden ze stěženích momentů letošního ročníku vůbec. Jsme připravili projekt, který jsme nazvali Barvy Francie. Vystoupí na něm Pražská komorní filharmonie a jako dirigent celého vlastně projektu se ujme vynikající francouzský dirigent a světově uznávaný flétnista Philippe Bernold s mezzosopranistkou Isabelle II., která je laureátkou prestižní soutěže Queen Elizabeth v Bruselu. No a těch momentů bude i více, protože kromě těch, řekněme, koncertů tradiční vážné hudby máme připravený netradiční projekt. Jedním z nich bude rozhodně balet v kostele, který jsme už uváděli a natočili dokonce pro Českou televizi. Vlastně na něm se představí Pražský komorní balet společně se Zemlinského kvartetem a představí vlastně díla Leoše Janáčka Bedřicha Smetany. No a v závěru festivalu to bude vystoupení Dmitrie Sitkovického, jednoho z nejvýznamnějších světových houslistů společně s Janem Bartošem, evropským smyčcovým orchestrem, takže mají evropské turné a mám moc velkou radost, že zavítají k nám a moc se na tyhle okamžiky těším.